Zdar pozemštění, tady je Jerin a já vás vítám u dalšího dílu ze hry Factorio. No a od minulého dílu se to tady totálně změnilo, nebo spíš já jsem to tady totálně změnil. Jak si můžete všimnout, tak tady nějak všechno, to nějak kde jsem, funguje to nějak samo. A tak se vám pokusím nastínit, co jsem tady vlastně provedl za změny, jak jsem to udělal a co a jak a proč a kdy a co. Takže za prvé, přesunul jsem tu elektrárnu, co jsem měl tady u té vody, jsem přesunul sem. Tady jsem dokonce napojil 3 ty hadice, protože bude mít velkou výtěž, ono to postupem času tu vodu si myslím vyježí, už tam nebude 10, jako tamhle vidíte, ale bude tam menší číslo. Takže já jsem sem dal 3, aby se mi to tak rychle z toho nevycucalo. Dále jsem to protáhnul takhle dál, tady těma trubkama, co jdou pod zemí. Až jsem to dotáhnul sem, kam jsem dal tyhle ty boilery všechny, do kterých teďka automaticky házím tady uhlí, který těžím tadyhle. Tady v těch mých těžících strojích. Tady mi to teda ještě dodává uhlí, protože jak vidíte, tak tady mi to toho uhlí hází moc. Ale k tomu se taky dostanem. Takže se nám tady těží uhlí, hází se nám to do boileru, rovnou se nám to tady ohřívá všechno. A tady jsem teda dal mnohem víc těch parních strojů, který vyrábějí tu energii. Dále jsem sem dal tyhle ty radary. K čemu je radar? No, když dáte M-ko, tak najednou mám obrovskou mapu a to je jediná věc, ke který jsou tyhle ty, myslím, že je to jediná věc, ke který jsou tyhle radary dobrý, zatím na nic jiného jsem nepřišel. Oni vám prostě odkryvají mapu, čím víc jich máte, ti vám tu mapu rychleji odkryvají, čím víc energie jim dáváte, nebo jako jasně, když jim, musíte jim dávat 300 kW, aby běželi na 100%, když vám tohleto nebude běžet na 100%, nebo tady budete mít těch míň, těch parních strojů, nebo nebudete mít dostatečnou teplotu, tak vám to prostě bude tu mapu odkryvat pomalejc. No, dál, další, jo, kraftí se to normálně, on to není moc drahý, kde pak to je, tady jsou ty saťáky, jo, můžu jich ještě 17, není to nic strašně drahýho. Dále, tady máme tyhle ty výzkumný, no, laboratoře, do kterých jsem naházel science packy, aby mi to něco, jak bych to řekl, no prostě, aby mi to vynalezlo nějakou novou technologii. Na technologie se podíváme tak, že zmáčneme téčko a máme tady na výběr různé technologie. Každá technologie potřebuje jiný počet těchto science packů a taky různý science packy. Tyhle ty třeba jenom červený, některý potřebují ještě modrý. No, je to různý. Ty science pack, jo, tady dokonce i Ellen science pack, no, tak to nevím, kde to seženu. To tak daleko jsem se ještě nedostal. Já, když jsem to hrál ještě mimo natáčení, tak jsem se dostal někam sem. Auto jsem taky udělal. Takže někam sem. Dál už jsem se nedostal, to už mi došly suroviny a to jsem řekl teda, že to radši začnu natáčet znova a no, nebo hrát to znova a přímo i to natáčet. No, takže tady prostě zkoumáte různé věci, musíte do těch svých laboratoří házet furt tyhle ty science packy, různý. Tady taky, tady mi chybí ještě. No, science packy buď můžete normálně vyrábět v ruce takhle, nebo si je vyrábět sériově. No a o tom asi bude tenhle ten díl. No, ono je to docela náročný to všechno vymyslet, aby to všechno pěkně fungovalo. Doufám, že to v tomhle tom díle stihnu, možná budu trošku i stříhat to video, protože je to docela náročný. No nic, takže my to tady necháme teda zkoumat, já tam naházím ještě další. Víte, ono to jich žere docela hodně. Jo, a tyhle ty výzkumní laboratoře, tak to jdou taky, jo, tady. No a tohle to my prostě budeme potřebovat. Assembling machine. V tom právě můžete kraftit různý ty věci a řeknu vám, není to sranda, jakože jen si vyberete jednu věc, kterou chcete vyrobit. Vy totiž musíte
vyrábět i různý meziprodukty. Ten chlápek vám taky vyrábí meziprodukty a pak to různě spojuje do sebe, aby to začalo prostě fungovat. No. No a tady je další věc, takže tady mi jde to uhlí, hází se mi tady postupně do všech těch mých pecí, abych to nemusel furt tam do toho rvát to uhlí, protože abych vyrobil pec elektrickou, tak na to potřebuji hodně surovin a já na to ty surky ještě nemám. Takže potřebuji pořád tyhle ty na uhlí a potřebuji tam dodávat to uhlí, takže takhle to máme pěkně. No, dále, tady nám teda z toho vychází ten kov, jo, takže tady máme nějaký ten, tu horninu, ta se nám hází do pece, z pece nám to jede tady na ten pás, tady to je jenom kvůli, aby se mi to házelo na druhou stranu, protože ono to vždycky hází ty surky na druhou stranu toho pásu, tak aby se mi to neucpávalo moc. No a tady to, tahle ta věc, to je něco jako ta trubka, akorát, že je to pás, jo. Já jsem to sem musel dát, protože jsem to potřeboval napojit na tu elektřinu všechno a je to složitý. Na to časem přijdete i sami, jak to všechno udělat, mě to trvalo docela dlouho, než jsem na to přišel. Snad vám to bude líp, tak. Dobrý, a my se teda, jo, tady mi to všechno se hází do beden ještě. Tady to ještě nemám předělaný. No tak to ještě předěláme, abyste viděli, jak to funguje. Takže tady to všechno zrušíme, všechny tyhle bedny. Aha. Takže my máme už plný inventář. Jaj. Tyjo. Já mám v inventáři takový mědi. To sem budu muset vyházet všechno nějak. Čeká, nebo to vyházím sem. A ono je to stejně jedno, i když se mi to pomíchá. Tak to naházíme sem, ono to bude házet. Si to bude vybírat a budeme nám to tady vyrábět i měď. Vždyť je to jedno. Tak, dobrý. Takže my teda tady upravíme tuhle věc. Tak, tady to. Tak. Tady to všechno pobereme. Tady to zrušíme. Tady to uhlí všechno vyberem. Tak. A tohle to teda vybouráme, protože to tady potřebujeme udělat mírně jinak. Tak. Abych to udělal správně. Jo, tohle to musíme vybouchat všechno. No, takže vemu to uhlí tady z toho. Tak, já jsem to tady totiž původně měl jinak. Já než jsem si vyzkoumal ty podzemní pásy, tak jsem to házel všechno do těch beden. Takže to tady musím teďka předělat, aby to bylo podle nynější módy. Tak. Tak vyrobíme si nějaký pásy, budeme jich potřebovat asi hodně. Tak a tohle, dobrý. Tak, teďka. Takže to jde tady od toho. Tady teda uděláme pás, takhle. Kolik jsem to tam dělal? Dva, jo. Dva. Tady teda bude vycházet ten produkt vlastně. Tak, my to tady takhle otočíme. Tak, tady máme produkty teda, jo. Dále, potřebujeme tam nějak dostat to uhlí. Jo. Tady uděláme podzemní průchod. Tak. Aby jsme to měli pravidelný, nesnáším nepravidelnost. Tak. A potřebuju toho víc. Mnohem víc. Tak a máme to. Ono se to postupně bude vyrábět. Tak. Jo. A my to potřebujeme posunout hodně od toho pásu. Máme jeden, dva, dokonce tři to potřebujeme. Jeden, dva, tři. Sem. Tak. Musíme to rychle udělat, aby jsme stihli ještě. A tady je strom. Jo! To jsem chtěl ještě říct. Teďka to sice ještě pořádně nesouvisí. Ale kdyby vás náhodou napadly ty mimozemšťani, což jsou ty červený na mapě. Jo, ještě řeknu, co je co. Červený jsou mimozemšťani. Tohleto růžový, to je ropa.
tohleto je měď, tohleto oranžový, tohleto modrý, to je železo a tohleto je uhlí. No a to je asi všechno, co to... Jo, ještě kámen tady je. Na ten bych zapomněl, na ten bych zapomněl. Tak. My se podíváme ven z mapy, tak. A teďka to tady musíme všechno poupravovat, takže potřebujeme si vyrobit tady ty insertry. Oranžový. Tyhle ty, prosím vás, burner insertry moc nedělejte. Jako, budete do toho furt muset rvát uhlí a to bych vám teda neradil, protože... jako s tím je fakt strašně moc práce. Je to tak ze začátku, abyste si vyrobili, já nevím, těch 5, 6 maximálně těchto insertů. A to je maximum, jo. Jako, nevím, co s tím pak dělat, jestli se to dá nějak rozmydlit nebo co. No, každopádně, my si tady teda děláme. Tak. Jo, tamhle nám už došlo uhlí, jo. Dobrý. Jo, tady nám chybí... Počkat, já jsem to tady blbě... Tady jsem to všude blbě připojil. Mám to být ještě o blok dál. Ještě o blok. Aby se mi tam vešla ta elektrifikace. Tak. Ne, počkat, ne. Kurňa, to zase musím celý předělat. Takže, tak. Dobrý. Tak, se musíme dát další insertry, aby se nám to... Kurník! Do prčic. No to je skvělý, to. Tak. Furt ujíždím na těch pásech. Znova! Takže sem. Tady je právě ten problém, že když to jde tady do toho podzemí, tak to můžete brát, když to jde rovnou z toho, ale nemůžete to tam dávat přímo do toho. Takže já tady předto ještě musím narvat tenhle ten normální, aby se to na to dalo naházet. Doufám, no asi mě nechápete. Asi ne. Prostě a jednoduše. Tady z toho, to jde vyndat. Přímo z tohohle. Ale nejde to přímo do toho dát, takže jsem to musel takhle otočit. No, dobrý. Takže tady to pěkně povotáčíme, dáme to sem a za chvíli sem dáme elektřinu a bude to konečně hotový. Jo, tady kdybyste se ptali, tak to tady jenom připravuju, že bych tady zvětšil pec, což bude možná jednou i potřeba. No nic, tak připojíme to na elektřinu. Počkat, tady. Tak. Ne, očka, tady to zrušíme. Tak. Dobrý. A teďka by to snad všechno mělo fungovat. Tak. Dobrý. Jo, a mě to zase nemá tady kam odcházet, kurňa. Takový problémy furt. Tak, tady si naházíme bedny. Ještě to zelektrifikujem. A bude to. Tak. Dobrý. Nádhera, úžasný. Dokonalý. Tak počkat, tady mi došlo uhlí. Tak tady si vezmeme nějaký uhlí. Jo, naházíme tady do bedny zase nějaký uhlí. Tak, dobrý. Super, úžasný. Jo. 92 stupňů, jo. Nemám moc energie. Tak, no a my bychom se... Já jsem se v tomhletom díle... chtěl pustit... No, asi bychom to i stihli. Asi to i stihnem.
No, uvidíme, uvidíme. No já si tady každopádně budu muset udělat nějak prostor, protože jako je na to fakt potřeba hodně místa. Tyjo. Tak to nevím, kam to dám. Že by sem. A to bych ji zase musel vozit ty surky nějak tudy. To není moc dobrý. No. No. Čekat. Tak kdybych to udělal tady, jo. Takže. Tohle to už můžem, super. Budem jich potřebovat docela hodně, budem taky potřebovat hodně pásů. Jo, a vyzkoumal jsem si tyhle ty smart insertory, který vám vybírají věci, které chtějí, který chcete vybrat, takže si tam navolíte třeba, že to vybírá tu měď, nebo železo, nebo co já vím, co si to tam vybírá. No, já koukám na to, že já budu potřebovat si ještě sehnat tady někde měď, protože jí mám málo. Tady snad bude dost. A jo. Naházím tam tohle. Tak. Tolik železa zas nepotřebuju. Super. Tak a my se tady teda pustíme nějak. Jo, tady budeme zkoumat teda. Jo, to bude místo zkoumání. Tak. Taky jednou postavíme zeď. To bude taky dobrá věc, to potřebujeme proti těm mimozemšťanům, aby nám to nezničili všechno. Budeme taky potřebovat postavit nějaký věže na obranu. No ale to ještě všechno přijde. Takže já si teďka udělám jen takovej návrh, co všechno bych potřeboval na to. Takže tady chci vyrábět tohle. Tak. Potřebuju na to Iron Gear Wheel a tohle. Takže, tady na to budu potřebovat tohle prda, který bude vyrábět ozubený kolečko. Tak, no tak tohle není zas tak těžký. Těžší je, že my budeme chtít vyrobit i ty zelený. Tak, já si to tady nějak tak rozložím. Takže, zelený. Na to potřebujeme tenhle pás a tenhle ten insert. Takže pás. Na pás potřebujeme kolečko a železo. Tak to je dobrý. Na inserter. Inserter nemůžeme vyrobit, protože nemáme tu technologii. Takže to je všechno, co mi tady bude moc udělat vlastně. To je vlastně všechno. Já budu muset totiž dotovat to zatím těmahle insertrama. Oranžovejma. Jakože budu vyrábět normálně v ruce a zbytek budou dodělávat tyhle ty stroje. Takže. Takže cože. Takže bych to možná tady i mohl takhle nechat. Nebo ne. Udělám to tady. Nějak sofistikovanějc. Takže tady budeme vyrábět teda kolečka ozubený. Tak, dobrý. Takže tady do toho půjde teda železo. Pak z toho budeme vyndávat tohle. Tak, dáme to tady na dopravník. Tak. Použijem ten fast inserter, kde to máme. Tak. Dáme si ho sem. A tady místo toho ho dáme, protože tak, takhle to otočíme, nebo ne. Takhle. Jo. Protože my tady dáme pás
který bude zas dotovat... dotovat materiálem další, takže počkat, takže tady. Tady budeme vyrábět teda... tohle. Potřebujeme tam ještě docpat měď. Tady budeme cpat měď teda. Takhle. Takže sem půjde měď. Tady bude železo, tady půjde měď. Dobrý. Tak tohle bychom měli. Dále. My si sem dáme další. Tak. Ono to bude složitější, takže ten... Tak. Dáme ho sem, tady ještě dáme pás. Tady tento bude rvát sem ty kolečka. Tak. A zatím ho dáme sem, ono se to bude ještě přestavovat tady všechno. Tenhle ten, počkat, tenhle ten bude vyrábět zelený. Tohle tu tam budeme muset trvat ručně a tenhle ten bude vyrábět ten transport bell. Tak, tady do toho budeme rvát ozubený kolečko. Tady z toho, tady do toho budeme cpát, ten transport bell a belt a insertery budeme dávat tady z boku z krabice, takže já si tady mám krabici, si tady mám, jo, mám tady spoustu krabic, tak to rovnou tam narvem, takže tohle to tam hodíme a tady z toho nám teda poleze materiál pro naše výzkumné středisko. Tak. Tady budeme mít středisko naše. Tak. Koně. Tak. Ještě. Tak, dobrý. A tady to budeme rvát do tohohle, takže já si tady dojdu ještě pro tyhle ty výzkumní střediska dvě, co tady mám. Pravým tlačítkem to vykopem. Tak. A narvem to tady vedle sebe. Ne, ještě kousek. Tak. A dáme sem, aby to tam rvalo, co je potřeba. Tak. Dobrý. Super. Tak tohle to nám se postará o to, že to tam furt bude takhle kolovat a bude nám to tam házet. No, dobrý. Takže, tohle to hodíme sem ještě všechno. Si vyrobíme další. A dotáhneme sem teda, co tady potřebujeme? Železo. A tady potřebujeme měď. Tak. Tady bude měď. Tady nám bude jezdit železo. A to potřebujeme mnohem víc. Tak. Tak, možná časem budeme mít i rychlejší pásy, ne takovýhle žlutý, ale červený, pak i myslím modrý. A co já vím, jaký barvy ještě všechny možný tam budou. Tak. Tak, tohle to napojíme rovnou tady na to. Tak. A tady nám to bude kolovat. Nebo ne? Ne. To bude muset trvat rovnou do toho. Dobrý. Tak tady máme železo. Tak.
Ještě to napojit na elektřinu a bude to fachat snad. Tak, my sem teda dotáhneme elektřinu. Tak. Tak. Dívím se, že ty pásy nepotřebují elektřinu. Jsou takový, že zdej si sami, jak se jim zachce. Tak. Čekat. Tady potřebujeme, sem taky potřebujeme narvat. Ještě. Ještě několik. Tak. Žeby? Jo, mě tam ještě nejede, mě tam ještě nejezdí palivo. No, materiál mi tam ještě nejezdí. No, a jak to udělat? Jak to udělat? Jo. Nejlepší by bylo, kdybych to tady bral s... jo. Tak. Bude mi to tady házet rovnou. Tak. Tak, dobrý. Tady ten. Tady se blbost. Nemám ten chytrej, tady. Tady se mi totiž namíchal, jsem tam naházel nějakou měď, takže tady narvem jenom, že chcem. Železo. Tady. Tak. Napojíme to na elektřinu. Ten je rychlej, tenhle ten. Fakt hodně rychlej. Tak. Tak. No a snad by to mělo fungovat. No. Já si ještě vyrobím nějaký tyhle ty. Oranžový. A když jich budu mít dost, tak by to mělo na nějakou dobu i samostatně fungovat. Tak. Dobrý. Tak dělejte. Vemte si suroviny pěkně. Jo, my potřebujeme kolečka. Spoustu koleček potřebujeme. Spoustu. Tak, my to naházíme ještě sem. Tak. Ber, ne? Kůrňa. Se mi to tady nějak podělalo. Ale dobrý, on si to hází na zem. No, necháme to takhle. Ne, tak je to nějaký pošmalení. Tak, počkej, tak si tady vyndáme. A budeme to dělat. Bude to sice takový tatarský, ale... Tak co nadělám, no. Mně to tady nevyšlo nějak. Tak. Koleček tady bude mít spoustu. Dobrý. No, už to jede. Už mi tady jezdí do kolečka. Super. Zelený nepotřebuju. Tohle to možná budu potřebovat i rozšířit. Je, já nemám dost energie. Čím to asi je? Aha, mě došlo uhlí. To je pěkný. Takže si ho naberu tady, kde ho je furt spousta. Tak. Tak, nekonečná řada. Tak, naházíme se uhlí. No a to je asi všechno pro tenhle díl. Tak, ukázal jsem, co jsem tady změnil, co se tady změnilo. Pokusil jsem se tady udělat i o nějakou automatizaci toho výzkumného systému, no a to je asi všechno. Tak jo, tak já vám děkuju, že jste se koukali, doufám, že dáte nějaký like, že to aspoň k něčemu bylo. Třeba napíšete nějaký koment, co by se dalo ještě změnit, nebo s čím chcete poradit. Já sice tu hru neznám úplně 100%, ale dostal jsem se v ní docela daleko, takže asi bych něco byl schopný říct.
No a když tak dejte odběr a snad se uvidíme někdy příště. Tak u dalšího videa z Faktora nebo z něčeho jiného. Zatím čau.